Dobrý den. Hostem dnešních otázek a odpovědí je radní Libereckého kraje zodpovědný za rezort zdravotnictví Petr Tulpa. Vítejte v otázkách. Dobrý den, zdravím vás. Když se mluví o zdravotnictví, zvlášť tom krajském, tak se člověk vybaví vždycky celá řada problémů, ale já bych rád dneska mluvil spíš o radostnějších věcech. V Libereckém kraji, konkrétně ve Vysokém nad Jizerou, působí Ústav chirurgie ruky, který teď slavil 40. narozeniny. Byl jste na nějakých oslavách? Ano, a to je asi správně namířená otázka, protože skutečně málo kdy se dokážeme pochlubit něčím, co ten kraj reprezentuje. To není jenom otázka daného regionu, ale Ústav chirurgie ruky už proslavuje náš kraj v České republice, ale taktéž v celé Evropě. V tomto roce už jsem několikrát navštívil Vysoké nad Jizerou pracovně, asi na dvou schůzkách, ale na oslavách jsem byl na dnu otevřených dveří, který byl spojen s oslavami 40. výročí, a následně na to jsme absolvovali před několika dny v minulým týdnu kongres, který organizoval právě Ústav chirurgie ruky. Měl jsem možnost zhlédnout operační sály, viděl jsem pěkně zpracovanou publikaci a v tom chirurgickém kongresu jsem měl možnost vlastně s těmi úspěchy seznámit i po odborné stránce. Jenom pro nás nezdravotnické lajky, co to vlastně ta chirurgie ruky je, tak jako tuším něco, co se týká rukou, ale v čem je to tak specifické? To je velice jednoduché vysvětlení, je to skutečně veškerá část, která se týká vlastně paže, a týká se to jak lékařské, tak i rehabilitační části. To málo kdo ví. Ten ústav se zabývá i výraznou aktivní rehabilitací toho, co se odoperuje. Asi nejčastější jsou buď úrazy, to jsou úrazy jak dospělé, tak dětské části, a jsou to i vnitřní zákroky, jako docela známé karpální tunely a podobně, tak asi tak. Když jsem koukal na webové stránky Ústavu chirurgie ruky, jak jsem zjistil, že se tam dokonce školí lékaři z jiných nemocnic právě tady pro tu specializaci. Další výborná věc, bez které si asi moderní zdravotnictví těžko dokážeme představit. Toto pracoviště je akreditované, to znamená, že může pomáhat v kurzech pro atestované lékaře. To vzdělávání je i pro lékaře, kteří můžou dojíždět, i pro absolventy, kteří se tady skutečně učí, jak manuálně pracovat s tím, jak operovat ruku, případně jak ji vlastně vrátit do hry a do užívání. Ten Ústav chirurgie ruky sice je ve Vysokém nad Jizerou, to znamená na území Libereckého kraje, ale kraj není jeho zřizovatelem. Ale na druhou stranu i z toho, že jste chtěl o tomhle tématu mluvit, tak předpokládám, že nějaké záměry s tím ústavem jako kraj máte. Máte pravdu, ústav patří majetkově jako příspěvková organizace, tak patří městu Vysoké nad Jizerou. To znamená, že bychom mohli říct, že není to krajské zařízení, ale vzhledem k tomu, že je jedinečné, ojedinělé, a vzhledem k tomu, že my jakýsi záměr máme pro tyto nemocnice pomáhat jim, tak si myslím, že spolupráce se zcela jednoznačně nabízí, ale mezi odbornou veřejností už i Liberec spolupracuje s tímto ústavem a obráceně. Velmi často se tyto odborné věci propojují. Máme záměr, jak podporovat alespoň v přístupové oblasti ty takzvaně malé nemocnice, ačkoliv to nejkrásnější asi na tom je to, že tento ústav, tato nemocnice je vlastně soběstačná, nevykazuje dluhy, což se dobře poslouchá, ale důležité je na tom to, že si vytváří vlastní zázemí, vlastní lékaře, vlastní sestry, to znamená, je skutečně takovým vzorným úkazem toho, jak by asi zdravotnictví mohlo vypadat. Pojďme k dalšímu tématu. Kraj teď vydal aktualizovaný plán pokrytí krajského území zdravotnickou záchrannou službou. V čem ta aktualizace spočívá? Spočívá v tom, že zpětně reagujeme na změny, které proběhnou vždycky asi půl roku nazpět. Konkrétně teď se to týkalo záchranné stanice výjezdové skupiny DOXY, kde jsme rozšířili letní provoz na celoroční provoz. Proto se to muselo upravit a upravuje se to ve vztahu k bezpečnostní situaci Libereckého kraje v takzvaném plánu pokrytí. No a za půl roku to budeme upravovat podle mého názoru rovněž, protože budeme muset upravit nějaký problém, který se týká záchranky ve Frýdlantě. Proč ty DOXY? Já chápu, v létě je tam asi hodně turistů, ale v zimě se přece na Macháč nejezdí. No, správná otázka. Stejná otázka zněla na ředitele záchranné služby a mě to zajímalo, ale odpověď je poměrně jednoduchá. My v této oblasti pokryjeme i část území kraje Ústeckého a kraje Středočeského a náramně se to hodí těm krajům, protože dosah těch DOXů a těsně za nimi je problematický, takže my rozšiřujeme nejenom kvůli DOXům z hlediska letní sezóny, ale zejména kvůli dosahu a kvůli přesahu do jiných krajů.
Ten důvod, proč se neustále aktualizují plány, je ten, že podle zákona má záchranka dojet do 20 minut od nahlášení té události, respektive od předání pokynu. Vy jste sám zmiňoval Frýdlansko, kde se to v současné době moc nedaří. Slyšel jsem příběhy i o 50-minutových dojezdech. Předpokládám, že to je věc, na kterou kraj tedy bude muset nějak reagovat. Tak určitě bych nesouhlasil s tím, že to je převážně. Jsou to specializované případy, kdy se nám zejména v nočních hodinách odkryje území díky tomu, že tam máme jednu výjezdovou skupinu na 24 hodin. My to vyřešíme tím, že dáme dvě výjezdové skupiny na 24 hodin, ale chvilku to bude trvat, ano, možná 3-4 měsíce, než se nám tam podaří dostat druhou výjezdovou skupinu. Tak to je jeden problém. Druhý problém, aby toto nenastalo, je, že se domluvíme s místními dopravci, abychom takzvané životům nebezpečné převozy zajistili 100%, ale ty druhé, které nepotřebují ty záchranku úplně na 100%, tak je možné, aby je přepravila zdravotní dopravní služba, to je další možnost. A pokud dojde k tomu, že by se to území nepokrylo, tak máme i tu dohodu, že je to sice nevhodné vůči pacientovi, ale můžeme pacienta přeložit a tu jednu výjezdovou skupinu vrátit zpátky do území. Stalo se to asi ve dvou případech a přesah nebyl výrazný. To znamená, že není to převážná část toho problému, který v tom Frýdlantě je. Jsem zaznamenal, že kraj teď pořizuje 20 nových sanitek a 4 vozy pro ten systém randevu, to znamená, doktor jede zvlášť a paramedik nebo zdravotník jede tou sanitkou a pak převáží pacienta. Těch dohromady 24 vozů ty nahradí nějaké staré, anebo naopak posílí krajskou záchranku? Ano, tak z těch 40 vozů, které jsou teď, tak se udělají takzvané zálohy, neboli ze dvou se udělá jedno, možná ze tří. Vytvoří se záloha pro ty nové vozy. Ty 4 takzvané jsou zároveň horské, takže doplní současné osobní auta Yeti či Octavie na další a rozšířený způsob, takže tam bude fungovat vlastně to je posílení. A u těch velkých sanitních vozů je to obnovení a posílení a vytvoření záloh, což doposud sice bylo, ale s velkými obtížemi ty zálohy byly téměř nepojízdné, takže teď můžeme říct, že bude záchranka 100%. Ještě jsem si všiml na portálu veřejných zakázek několika soutěží, které se týkají právě záchranné služby. Myslím, že tam byl komunikační systém, nějaké snad klimatizační jednotky. No. Co je cílem tady těch zakázek? To opět, tak když se nepochválíme sami, tak nás nikdo nepochválí. Ty auta budou špičkově technologicky vybavená. Nejenom navigačně, nejenom komunikačně z hlediska dispečingu, ale i z hlediska technologických přenosů dat. A to všechno potřebujeme dovybavit a dodělat. To znamená, na to byly zvlášť výběrová řízení, která například v rámci procesu té komunikace e-health propojí všechny nemocnice, nebo jsou tam komunikační sety, tablety, dorozumívací, které můžou předem konzultovat spoustu jiných věcí. Skutečně já bych klidně navrhl, aby se přišli občané podívat, na konci listopadu budeme mít veřejnou prezentaci těch vozů. Ono to objemově budou malinko větší vozy, ale hlavně budou absolutně v technologické špičce. Abych se rád zeptal ještě na jednu věc, když jsme spolu mluvili na konci září, naposledy v otázkách a odpovědních, tak jsme propagovali taky rozšíření hodin zubařské pohotovosti. A mluvili jsme spolu o tom, že se teprve uvidí, jestli ta pohotovost vlastně opravdu byla nebo nebyla potřeba. Jaké jsou ty první zkušenosti? Tak první zkušenosti jsou první 2 měsíce, tak můžeme říct, že zajímavé na tom je to, že není tak velký zájem, jako byl, když jsme to zkoušeli na jaře. Ale já myslím, že to je jenom otázka propagace. Ten efekt z toho je určitě znát. Já mám pocit, že ta služba je potřebná a dokazuje to i současný stav. Já přesná čísla neznám, jsou o malinko menší, než byla na jaře. O malinko menší znamená, že 180 ošetřených úkonů za 2,5 měsíce, teď je to nějakých odhaduje na 120. To znamená, noční pohotovost je zajištěná na tento rok a na příští celý rok a my uvažujeme ještě posílit, respektive dát lepší motivaci zubním lékařům na to, aby ta zubní pohotovost fungovala i takzvaně denně, to znamená sobotu, neděli dopoledne a o svátcích dopoledne. S příspěvkem kraje tak, aby bylo jasné a řečeno, že máme zubní pohotovost vyřešenou jak dopoledne, tak i ve večerních hodinách. Radní Libereckého kraje Petr Tulba byl hostem dnešních otázek a odpovědí. Děkuju za váš čas, nashledanou. Rádo se stalo. Nashledanou.